Vítám vás u dalšího videa ze Star Wars The Old Republic. A popravdě si ani nepamatuju, kde jsme přesně minule skončili, ale myslím si, že jsme byli na nějakém tom druhém ostrově, jo, už si pamatuju. A tam jsme byli v těch revanajských kempech a teďka se máme vrátit k Laně. Jasný. Tak jo, jdem na to. No a já jsem popravdě čekal, že se budeme za tou Lanou vracet do té Raiders Cove, ale oni se vlastně přestěhovali tady. K těmhle těm ryši týpkům. My jsme vlastně zjistili, kde drží Terona, takže asi půjdeme zaútočit na tu pevnost. Jakaro s náma mluvit nechce. A co pak chce Lana? I've never met a people quite like the Rishi. Pragmatic, accommodating, reasonable. If it wasn't for the climate, I'd consider staying. Nikdy nepotkala někoho jako Rishi. Prostě jsou fajn a pokud by tady nebylo takový blbý klima, tak by tady zůstalo. I'm sure we have more important things to discuss. Yes, of course. Rishi observations surrounding the Revanite stronghold fit what we know. They're holding powerful warships on standby and they're well protected. Takže z toho, co pozorovali ty revanajský kempy, tak ty Rishiové zjistili, že tam mají prostě velký váleční lodě silný a jsou dobře chráněný, OK. I don't care who or what they have guarding that place. They won't stop me from getting to Revan. I don't believe Mr. Nikov is finished, Jakaro. We've been unable to reach the Imperial fleet nearing Rishi. But I can confirm from the Nova Blade's data logs that Darth Maul's flagship is among them. Zajímavý. Takže nemohli se dostat k imperiálnímu loďstvu poblíž Rishi, ale můžou potvrdit z datalogů těch Nova Bladeů, těch pirátů, že tam mezi nimi je vlajková loď Dartha Maara, což je vlastně momentálně, dá se říct, vůdce Sithů, protože je to vrchní týpek v temném koncilu, takže. Get to work on a solution for our connection issues. He needs to know what's coming. I'm working to remap the interference patterns into a code that protocol droids on approaching ships should be able to decipher, if they're any good. Press on. Stall their ships if you can, and we'll do what we can from here to reach the fleet and lend support as needed. I'm no pushover, but you aren't joking. We do hope Agent Shan is recovered. Yes, preferably alive. Now go show the Revanites, and, fate willing, Revan himself, why you are not to be trifled with. Takže samozřejmě má pravdu, že by to bylo jednodušší, kdyby s náma byl Terron. Protože sice droid říkal, že se bude pokoušet jakoby nějakým způsobem prolomit ten kód. Já si tady trošku zvýším hlasitost, protože mi přijde, že to je potichu zbytečně. Že se bude snažit prolomit ten kód a že pokud ty droidi na těch lodích jsou k něčemu, tak bychom měli být schopni kontaktovat, ale jo, jasně, já se zaseknu prostřed dřevěného mostu. Sure, why not? Why the hell not? Ale samozřejmě, že by to bylo jednodušší, kdyby Terron byl s nima, což je pravda. Takže asi tak. Tady zase tu přerostlý. Já nevím ani, co to je, hrošík, prasátko, já nevím. A normálně to roztomilý, ale když to takováhle velká obuda. Horobrdi. Ale jako ta příroda na tom Rishi, tady takhle, je poměrně pěkná. To jako musím uznat. Jajks, projdu tudy má. Jo. Asi tě jo. Já zkusím, no paráda. Přesně takhle jsem to chtěl udělat. Ale ta příroda fakt nádherná. No. A tamhle to vypadá na nějakou věž vzadu. I to nebe je pěkný. Já nevím, co se tady Laně nelíbí. Nevím, jestli je tady jakoby lorově třeba moc velký vedro, nebo naopak zima, nebo nevím co, ale vzhledem k tomu, že jsou tu pláže a tohleto, tak já myslím, že to je jakoby tropická planeta, tudíž, ale nevím, no, jestli jakožto Sith,
Nemá ráda teplo. To je nějaká budka. Revanite Watcher. Už asi dovočuje. A já jsem si říkal, že tady určitě bude nějaký bonus objektiv na to, že tady rozmlátím všem držku. Mimochodem furt jsem si nenapikoval ty různý... No ty perky, no prostě. Nějak jsem se k tomu nedostal a myslím si, že mi to ani nevadí. Přece jenom jsem tady 10, 11 levelů nad levelem prostě, takže... Si myslím, že není úplně problém. Dobrý, tohle rozštípem, kdo po mně jde. Nevím, jak si mě všimli. Tak nějak. Revanite by byly roztřískaný. Když jsem to rozbil. Jako já ho můžu zničit znova, jo, když slunce respawne. Tak asi jo, ale řekněme, že půjdeme někam jinam. Půjdeme blíž k objektivu, rozhodně. Tady je taky jeden, ten generátor. Aha, máme zlikvidovat váleční lodě. To by asi neměl být úplně problém. Zajímavý, jak mají vlastní obleky, jo? Že už tadyhle ty nejsou ani imperiální, ani republika. Prostě mají takový vlastní oděv. Tamhle je ten generátor, ale já bych se k němu musel nějak dostat. A tak to normálně objedu trošičku kousek zpátky. Já vím, že je to bonusový úkol, který bych dělat nemusel, ale je to bonusový v rámci hlavního úkolu, takže to si myslím, že se vyplatí. Řekněme, že děláme všechno pro to, aby jsme ty revanity zastavili. Tam hodí prostě zblízka ten meč, to je trošičku prazvláštní, ale dobrý, když to funguje, tak nevadí. Ale celkově, jo, ta mapa, nejen ta příroda, ale tady, prostě jak je to rozmanitý, různý vejšky, tady zase tohleto, já tady zkusím na někoho skočit, abych se nezabil. Nice. Když on mě to asi nezabilo, ten fall damage, ale možná, že by mi to malinko ublížilo. Tak jo. To bychom měli, další parchanti. Tady budu prostě skákat po platformách. Nebylo tady z nich nějaký drop nahoru? Tady se to dá obět bokem? Jop, anebo taky nedá. Kůrně. Personal face. OK, tak tam asi pak taky zajdem, bych tak očekával. A nejsem si úplně jistý. Doskočím tam? Jop, nice. Natěsno, ale doskočím, což je hlavně. Tak, loď máme tuhle, tady bychom měli asi dokončit bonus, dokonce. A jistě. To těch dotek na mě? Jasně, ono to trvá o trošku díl, než to vypadá. Jinak udělali jednu věc, která... Kromě těch si předělali různé věci a vypadá to teďka strašně. A věci, které vám dropnou, tak teďka stojí 0-0 prd a nic z toho nevyděláte. Tak udělali jednu věc, která je dobrá. A to tady dali úložiště materiálu. Nemusíte ho mít v inventáři, nemusíte ho mít v legacy cargo holdu. Prostě ho hodíte do tohohle a je to prostě přístupný od všech postav. Já jsem se na to vzpomněl právě, protože tady vidím na mapě něco, co můžu sebrat. A rovnou myslím, že to skočí přímo do toho, že mi to ani neskočí do inventáře. Je to tak? Je to tak. Je tady tlačítko, který vám rovnou hodí veškerý ten prostě materiál z té zelené kvality do toho.
Ale ostatně tam musíte naházet ručně, což nevím z jakého důvodu přesně je. A je to trošičku zdržující. Mohlo by v podstatě na každou raritu tam být tadyhleto tlačítko. Ajta, krajta. Nestát v košňákách. Dobrý, revanajti jsou na kaši. Tak. Aj! Hele, tak dost. Nějaký healing. Já chci taky skočit tady, ale bohužel jsem měl označený špatný target. A zbytečně moc jich tady musím likvidovat. Škoda, že nemůžu vzít tu turetu teďka. No. Ono by to asi šlo, nebo možná je to součást nějakého questu, ale já bych tady rád čapnul a bum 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 bum, všechno bych to tady rozkosil, ale to bohužel udlat nejde. Nebo aspoň já to udlat nemůžu, možná na to člověk musí mít nějaký special item. A jestli jo, tak je to rozhodně cool, cool věcička, jako. To si myslím, že pokud něco takového vývojáři udělali. A tak jo, no tak vás vyklepu taky, když na mě musíte řvát, dementi. Jo, ale já jsem špatně, sakra. A nevím, jestli se tady dostanu, doufám, že mě ta voda nezabije, mám takový blbej pocit, že asi jo. A že bych tady přeskočil, to asi ne, a na nikoho skočit taky nemůžu, tak co? No jistě. Protože... Ne, neříkejte mi, že... do prdele. No, tak rada pro příště. Když nevíte, jestli vás ta voda zabije nebo ne, neskoušejte to. Protože... Jo. Může se taky stát, že místo toho, abyste to prostě obešli a nebyli líní o kousek, tak to radši zkusíte dropnout. Tak místo toho, abyste šli kousíček, se může taky stát, že půjdete buchví jakou dálku. Což není to ideální. Všude klid? Aha, on mi tady pomohl. Mistr Tlouštík. Tak já ho nechám, ať si to rozbije tu loď jako první. Stejná chyba jako u mě. Taky prostě to trvá strašně dlouho, než se vykástí ta abilita, člověk je, nebo to ničení. Protože člověk je zvyklý na určitou dílku, kterou to normálně trvá, ale prostě v tomhle případě to trvá o dost díl. A je to takový prostě nezvyk, no. Že jakoby ta animačka je normální, jenomže prostě ta doba, wow, ale ta loď vypadá dost zajímavě. Aspoň se tady můžeme porozhlídnout. Když teda nepadlu zase dolů, což by bylo asi nepříjemný. Tohle by mohla být dost krásná náhledovka. Když ještě čím ono to vypíná. Takhle? Jo. Wow. To je nádhera. Tak co, už to respawnulo? Výborně. Musí člověk prostě počkat, až se ten meč vrátí, no, což je takový... To by člověk jako čekal, že už může víceméně odejít, jo, ten meč se prostě vrátí tak jako tak. No a takovýhle tenhle lightsaber, za který já bych dostal normálně, co já vím, nějakých... aspoň 5-6 tisíc kreditů, tak teď by z něj padly asi 300. Perfektní. Kdo vymyslel tenhle update? To rozhodně genius. Jako chápu, že potom subscriberi na nějakým 75. levelu na těch endgameových planetách si jako vydělávají mnohem víc, ale tohle je prostě moc, no, jako... Přece jenom ne každý se tam dostane a... je to prostě na hovno. Tak, tudyhle můžeme to projet. Já si hodím tohle, jelikož jsem na to zapomněl. Hodíme si Raptora.
A tady máme komunikaci, jo. There. A holo record of Theron under interrogation. Coordinates are coming your way. And Revan? No indication he's there, but no indication he isn't either. I wouldn't let my guard down. Dobrá. Takže zkrátka na holo, nebo zkrátka Lana se dostává už do toho hackování. Pravděpodobně vliv Therona. No a našla teda holo nahrávku, jak vyslýchají Therona, ale nic o Revanovi, takže nic neindikuje, že by tady Revan byl, ani že tu není. Revanite Tech. Já si tady pustím Saber Reflect a uvidíme, jestli se rozpípou sami. No a nic moc, čekal jsem, že si hoši na flakej trošku víc, ale... No, to není úplně ideální. Já na ně nemám žádný bonus quest, tak to bych se jim snažil vyhejbat. I když za tuhle postavu a v tomhle tom úzkém koridoru nevím, jestli tady můžu běhat takhle po stěnách. Tak, no přesně, já jsem čekal, že si mě všimnou. A navíc je velká šance, že když člověk dělá takovýhle blbosti, tak se naopak ještě zasekne někde v terénu. A dopadne to ještě stokrát hůř. Což není úplně ideální. Tak, Revanite Gunner. A dobrý, těch si všímat nemusím, aspoň ne... Cupok, to tu máme za frajera? You've interfered enough. Ojojoj, nějaký miniboss. Jeon Kilo. You'll never stop Revan. Ale prosím tě, přestaň tady kástit něco. Pěkný červený a modrý lightsaber. Jakože Sith i Jedi zároveň. Nádhera. Co tohle bylo? Jestli tohle byl ping, nebo jestli to bylo prostě nějaký zabugovaný, ale bylo to dost divný. Bylo jak když mě tahá Bačerova ulti na vhodsku. Hello there. Revan. I should have known the Empire would send one of its lapdogs to try and find me. You should never have bothered. What have you done with Theron? Theron Shan's fate doesn't matter. Neither does yours. I'm changing the fate of the galaxy itself. Takže zkrátka prej. Mohl očekávat, že Imperium pošle nejlepšího psa. No jak jsme, Kilaj se zeptala zkrátka, co se stalo s Theronem a prej osud Therona ani Kilaj nic neznamená, protože on mění osud celé galaxie. Bla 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 bla. Nějaký vysvětlení by se hodilo. All I see is you trying to destroy everything. I'm not waging some war with the Empire and Republic. I'm saving countless lives and you keep getting in the way. The only upside in your being here, really, is that you get to bear witness. My plan is too far along for you to stop it now. Don't listen to him. It's not over yet. Výborně, Theron utek. Mám pocit, že teďka, když probíhal pod tou bránou, tak se měl praštit do hlavy a proběhl částečně skrz to. Byla taková divná, takový divný úhel mi to přišlo. Každopádně chtěli jsme vysvětlení a Revan prej zachraňuje spousty životů, já nevím, ale nevysvětlili, jakým způsobem to dělá. Každopádně Theron vypadá to, že utek sám. I was so sure I'd never see you again. Yeah, sorry. Almost made it out the front door when I saw you'd shown up to rescue me. Should have known you would. Don't know how much Lana or Revan told you. But he's lured the Imperial and Republic command fleets to Rishi. Revan wants to draw them into a fight. Try to take out the leadership. It'll barely be a fight. Revanites embedded on both sides are gonna sabotage shields, weapons, you name it. And we can't warn them. Revan had the Nova Blades build him a signal jammer. No communications at all up in Rishi space. It'll be a bloodbath. Že neví, jak moc nám Lana nebo Revan řekli, ale prostě zkrátka nalákal imperiální i
republikální letectvo Kryši a v podstatě na každých těch lodích jsou nějaký sabotážeři, který tam prostě vyřadí štíty a jelikož ty Nova Blade mu udělali rušičku, tak to bude masakr. Protože se všichni rozsekají, jelikož jim o tom nemůžem říct. One call to Jakaro and no more signal jammer. The Revanites got that thing protected. You send Jakaro out there and he and D4 become part of the landscape. This place is coming down. Soon. You could have joined me, Theron. Understandably, you're as tenacious as I ever was. Goodbye. No. Takže zkrátka mohl se Theron přidat k Revanovi, ale přesně jak očekával, tak je neoblomnej, stejně jako Revan sám vždycky byl. Protože co já si myslím, je dost možný, že Theron je jeho jakoby prapotomek. Protože Revan byl vlastně, měl vztah s Bastilou Shen, což je máma Satil Shen, a ta je zase máma Therona, takže je dost možný, že vlastně Satil je dcerou Revana. A v tom případě by to, ale tohle je jenom moje domněnka, jako tohle není ověřený lore nějaký. Takže něco nepovídá. Máme tady velkýho security droida. No jinak jsme řekli, že Jakaro teda může sundat ten signal jammer. Ale prej, že to chráněj a Jakaro by společně s D4 by se stal tak nějak, no prostě by se z něj stal povrch téhle planety, když to tak řekneme, blbě. Theron tady zabugovaný pod tím. Shutdown the overload. Co? Jo, aha, jasně, přetížení. On to přetížil a my to musíme zlikvidovat. Podtížit takzvaně. Jajky. On se povedlo? Hello. Are you there? Lana, what just happened? I appear to have sliced through four layers of encryption to remotely deactivate the power core. Just in the nick of time. Don't know if I could have managed that even. Theron, good to know you're alive. I heard everything about the jammer, all of it. We need to regroup for an immediate attack. Whatever happens, be proud of what we've accomplished up to now. See you soon. Takže zkrátka dokázala se dostat skrz nějaký to jejich zaheslování a vypnout to jádro, víceméně těsně včas. A že Theron říkal, že vlastně neví, jestli on sám by to takhle rychle dokázal. A zároveň, že slyšela všechno, o čem jsme se tady vlastně bavili. A že nemáme panikařit, že vlastně máme být pyšní na to, co jsme tady dokázali. To je zajímavý. Tady vyloženě je teďka jakoby plocha, do které se máme vrátit, ale ono je to vevnitř, že ono se automaticky to, no jasně, zapne cutscéna. All right, take it easy. I'm not exactly 100% and you're not exactly gentle. Oh good. The team's back together again. All thanks to you for saving Theron, of course. Jakaro, že je rád, že je Theron back a Theron, hele, klidně, jo. Nejsem teďka tak nějak 100% v pohodě a ty zas nejseš úplně něžnej, takže nějaký objímání asi ne. A droid je samozřejmě šťastný, že všichni jsou pohromadě a děkuje nám za zachránění Therona. He was practically out the door all on his own. Theron, you have the intelligence on this signal jammer. You start. Right. The intelligence I gathered in the company of several interrogation probes while being held against my will. Jammer's on a nearby island. You've probably seen it.
Can't be sliced remotely. Lots of Revanite zealots protecting it. The usual hopeless nightmare, basically. Takže informace, který dostal, když byl držený proti své vůli a tak dále, Že pravděpodobně víme, kde ten Jammer je, že je na nějakém ostrově, že jsme ho museli i vidět. A nemůže být zkrátka heknutej na dálku. Spousta revanajských zelotů, horlivců, tím pádem ho chráněj. No a víceméně normální noční můra. I've got this. Let them try to stop me. Time's running short. You know what to do. It's what you always do. Triumph. Víme, co je na čase udělat. To, co vždycky děláme. Triumfovat. Přesně tak. Já si taky myslím. Aha, já jsem dostal úplně něco. Počkat, jo, já jsem dostal tohle. Aha. Plus 15 prezenc. No dobrá. Máme si promluvit s Jervo Vobem, což je nějaký frajer tadyhle ve vesnici. Nicméně to bych popravdě nechal už na příště, protože si myslím, že je to tady jako ideální čas to zakončit. Protože já bych řekl, že jo, Flashpoint Battle of Rishi. Jasně. Takže já si totiž myslím, že příští epizoda bude na Rishi poslední, tudíž rozhodně nebudu začínat Flashpoint teďka, když už mám víceméně nějakých 30 minut, to asi bude, bych tak řekl, takže to by byla nějaká hodinu a půl epizoda, což si myslím, že asi ne, no. Takže pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuju za shlídnutí, když tak dejte like, odběr, napište nějaký ten komentář, jako obvykle, když budu vědět, tak odpovím, když to bude nějaká otázka, když ne, no tak se omlouvám, ale nevím všechno. No a těším se na vás u dalšího videa. Zdar!